Film od feeder mistra světa Sipos Gábora. Rybaření s metod feeder technikou v létě, zaměření na kapry a amury. Film na feedermethod.cz. Tomi, tato je bezpečně zaháklá. Prut se pěkně ohýbá. Bude to pěkná ryba? Pořádně zatáhla. Máme první rybu naší první letní rybačky. S Tomem jsme dnes přišli na jezero proto, abychom představili triky, praktiky, vítězné kombinace návnad, které používáme na takových letních rybaření. To bude pěkná ryba. Hezký amur. Amur je typickou rybou tohoto příjemného letního počasí. No, pokud se dá, tak ho podeberme. A je tam. Máme ho. Zdá se, že smyšlená taktika funguje. Strategie krmení. Ráno začalo komóní. Protože procházející dešťová kupa nám bránila v tom, abychom už brzy ráno nahodili. Bylo už po 8 hodině, kdy jsme se mohli vyložit. Dej jsme štěstí, bouře skončila, teď máme nádherné počasí. Ráno po příjezdu jsme nezačali hned nahazovat koncové montáže, ale nejprve jsme na jednom místě pořádně zakrmili. A na tomto místě lovíme oba jedním prutem. Druhým, delším prutem provádíme vyhledávací rybačku. Základní krmení jsme vůbec nepřekombinovali. Do vody jsme nahodili dva sáčky fermentované směsi 4X Magmix, která obsahuje fermentovanou kukuřici, pšenici, řepku a tygří ořech. Na zakrmení jsme použili takový malý spomp, který jsme nahazovali prutem by Demeter Feeder Master Longcast. Sto krmení jsme určili ve vzdálenosti 80 m, tuto vzdálenost jsme přesně změřili, takže tam kdykoliv trefíme. Pořádně drsný materiál. Parádně to letí, že? Uf.
Je tam? Je. Prut je pěkně ohnutý. Podle toho, jak bojuje, si dovolím říci, že to bude amur. Amur je velmi klamavá ryba, protože se tváří, jako kdyby spolupracovala, dokud se nedostane do pobřežní zóny. Tam se pak zblázní. Nevadí, Sipi, já ho budu čekat s tímto velkým podběrákem. V ústech má ještě návnadu. Odtud není úniku. Hezky jsme ho tam dostali. Zatím 2-0 pro vyhledávací rybačku, ale jsem přesvědčen, že krmení dříve či později přiláká ryby. A pak zažijeme skutečně aktivní rybaření. Zatím funguje to, že nahodíme pořádně daleko a čekáme na záběr. Krmiva. Po zakrmení následovala příprava směsí do krmítka, což podle mě vyžadovalo necelé 2-3 minuty. Nemuseli jsme totiž udělat nic jiného, než otevřít obal, protlačit obsah přes síto a okamžitě jsme získali dokonalou konzistenci pro rybaření. Dnes jsme s sebou přinesli dohromady dvě druhy krmiva. Jeden z nich je fermentovaná verze řady Ready Method, které je vhodné vysloveně na teplou vodu, konkrétně Tropicana. Světle žluté krmivo Tropicana, které je vlastně bomba z jižních ovocí. Tato obsahuje fantastickou kombinaci chutných ovocí ananasu, manga, banánu a citronu. Krmivo, se kterým lovíme na zakrmeném místě, už nemusíme nikomu představovat, protože je už léta jedním z nejoblíbenějších krmiv pro amury. Je jim fermentované krmivo pro velké amury Fermentix Velký Amur. Tomu jsme přidali trochu partiklu z toho, co jsme nahazovali pomocí spombu a tuto směs používáme na zakrmeném místě. Můžeme přidat extra partikl. Toto krmivo to snese. A už pit se pomalu ohýbá. Jak opatrný záběr nyní povoluje. A je tam Sipi. Zatím netuším, co to bude, ale zdá se, že tahám pěknou rybu. Ryby se zatím nevrátily na zakrmené místo, i když jsme nedělali velký hluk s malým spombem. V tak velké vodě však ryby potřebují čas na to, aby tam připlouvaly. Konečně i já mám první amura. Snažím se natáhnout. Je v dobré kondici. To je ono. Odtud už není úniku. Konečně jsem i já ulovil krásné letní torpédo. Mám z něj velkou radost. Je velmi krásný. Rychle mu dezinfikuji ránu a pustím ho zpět do vody. Plav hezky, kamaráde, a pošli ostatní.
když jsme už před chvílí mluvili o krmivech Ready Method, nezapomeňme zmínit, že jsou to snad nejjednodušší použitelné směsi. Vždyť nevyžadují žádnou jinou přísadu, nemusíme přidat žádnou vodu. Ni extra aroma, aby byly opravdu účinné. Jak je uvedeno i na zadní straně obalu, příprava k použití probíhá ve 4 krocích. Nejprve se musí otevřít obal. Potom se krmivo musí protlačit přes síto. Ani teď se nesmí přidat voda. Na konci můžeme krmivo i hned použít. Konečně přišel první dobrý záběr i ze zakrmeného místa. Ryba hned odplula doprava. Ale teď už snad plave ke mně, tedy já se ji snažím přitáhnout. Nyní se stalo něco, co se často nestává. Ke krmení pro amury připlul kapr. Pravděpodobně proto, že amury tam ještě nejsou, jinak by takové kapry odehnali. Hezký kapřík. Tak už máme i kapra. Prvním hostem na hostině je tento krásný lisec. Doufám, že dříve či později dorazí i velký žráči. Zdá se, že to bude dobrá ryba, klade dobrý odpor. Jsem zvědavý, jestli tam konečně ulovíme amura, nebo to bude zase jen kapr. Je zajímavé, že vyhledávacími pruty chytáme amury a ze zakrmeného místa pro amury táhneme kapry. To byla pořádná odborná úvaha, nakonec jsem i já vytáhl první rybu ze zakrmeného místa. Je to krásný, zdravý kapr. Je pořádně svalnatý, hezky bojoval a stále se napíná. Další záběr na zakrmeném místě. Pomalu to místo přinese ovoce. Na vyhledávacích prutech jsme už pořádně dlouho neměli žádný záběr. Přičemž ze zakrmeného místa jsme vytáhli 2 ryby. Jsem zvědavý, jestli jsou tam stále kapři. Nebo tam mezitím připlul i nějaký amur. Už je docela blízko, téměř u břehu. Aha, je to amur. Obávám se, že ještě vystřelí. Ještě má mnoho sil. Když chceš podebrat, tak buď opatrný, neboť tento určitě vyskočí. Super, odtud už nevyskočí. Tento je už náš. To vysavače mi chyběly na zakrmeném místě. Pravděpodobně neplaval sám. Že co nejrychleji vrátím koncovou montáž do vody a možná ulovím dalšího. Konečně se mi také podařilo zaháknout větší rybu. Ještě nevím, co to bude, ale cítím velmi dobrou váhu. Mimochodem naši výbavu, kterou lovíme a která se v mých rukou právě ohýbá, tvoří prut BDM Team Feeder Master Longcast, který doplňuje naviják Team Feeder Longcast velikosti 5500. Používáme 2 typy tohoto navijáku. První verze je vybavena přední rychlobrzdou. To právě držím v rukou. Druhá verze je LCS, takže je vybavena bytrunnerem. Na cívce obou jsou monofilní kmenové vlasce Team Feeder Longcast o tloušťce 0,20 mm. A pletené šokové šňůry Haldora Dobrax Longcast. Hops, v blízkosti břehu ryba ožila. Cítil jsem tady úder, takže jsem povolil brzdu a zdá se, že jsem udělal dobře. Mimochodem výbava Longcast je zde opodstatněná proto. Neboť rákosí u druhého břehu je asi 140-150 metrů od nás a my se snažíme nahazovat co nejblíže k němu.
Nedokážeme nahazovat těsně před něj, ale můžeme se alespoň přiblížit a zdá se, že nám to přináší úspěch. To je už několik kapr v řadě. Zdá se, že tyto jsou dnes v převaze, ale to je super. Řeknu upřímně, čekal jsem Amora, ale ať se plány nikdy hůře nenaplňují. Podobně jako v případě krmiv a celého rybaření, nepřeháněli jsme to ani s koncovou montáží. Užíváme co nejjednodušší řešení. Na dlouhém proudu na vyhledávací rybaření používáme krmítko. Vydáme tým Feeder Longcast Pro Method Feeder o váze 55 nebo 65 gramů. Do obratlíku jsme uvázali 12 cm dlouhý návazec. Na jehož konci je háček Gamakatsu Snatcher velikosti 6 nebo 8. Na druhém prutu o délce 390 cm je 35 gramové krmítko Pellet Feeder, které je shora fixováno pryžovou zarážkou. Takže montáž je z části průběžná, ale pryžová zarážka zaručuje bezpečné zaháknutí. Pod krmítkem je Guru Speedbeat AI, zde je stejný návazec, jako na druhé montáži. Je dobře vidět, že návnadu dnes navlékáme na vlasec. Že dokážeme dostatečně nadlehčit i větší návnadu, kterou tak rybám nabízíme v optimální poloze. Vyhledávací rybaření způsobem metod krmivo a návnada pro amury, díky těmto se stal skutečností můj dávný sen. Podařilo se mi ulovit svého prvního amura černého. Celou dobu táhla neskutečně silně. Konečně tahám rybu ze zakrmeného místa. Led plavala do boku doprava a teď se snaží plavat zpět, jenže tam mám druhý vlasec. Uhá, to bude amur, dokonce docela pěkný. Myslím, že je to poslední ryba za denního světla. Tomi, podeřeš ho? A je tam. Říká se, fotbal je jednoduchá hra. Před necelými 5 minutami jsem si oblékl dlouhé kalhoty, ale už jsou naprosto mokré. Tenhle amur se totiž vůbec nechtěl fotit, ale ať je to náš největší problém. Ed ho vrátím do vody, tam se může vyřádit. V zájmu bezpečnosti amura se doporučuje použití podložky, ze které může ryba pohodlně vklouznout do vody. Není to nejelegantnější způsob, ale věřte mi, že je nejbezpečnější, protože takhle může ryba klidně odplout. Už je večer, ale nemluvili jsme ještě o použitých návnadách. Přičemž jsou jedním z klíčových faktorů rybačky. Ráno jsme vyzkoušeli několik kombinací návnad. Nás nejlépe fungovaly provrtané rozpustné pelety Fermentix s příchutí fermentovaný ananas. Myslím a velmi doufám, že i vám tento film přinesl užitečné informace a že je dokážete zužitkovat na svých letních rybačkách. I já vám přeji, aby tomu tak bylo. Přejeme vám příjemné experimentování a úspěšný rybolov. Produkty naleznete na federmethod.cz. Dále nezapomeňte přihlásit se k odběru videa na náš YouTube kanál. Přihlásit k odběru newsletteru na našem webu federmethod.cz. Sledovat nás na našem Instagramu, kde nás sleduje již více než 31 000 lidí. Na naší facebookové stránce. A na našem úplně novém kanálu TikTok. Všechny odkazy na naše webové stránky a sociální média jsou níže.